Ahoj všichni, zdravím vás v dalším videu Udělej si sám. Dneska vám ukážu něco z barevných papírů, protože jste si to přáli a bude to takovýhle stojánek. Je to bez lepidla, uděláte ho docela jednoduše a je to docela super, protože se to dá sklapnout a zase roztáhnout na malou kosmetiku, drobnější nebo na různé drobné věci. Potřebujete 7 A4 papírů, pravítko, tušku a nůžky. Tak já začnu jedním listem. A teď sledujte, jak to budu dělat. Vezmu tenhle rožek a lenu ho sem. Tím pak vznikne čtverec, protože ten zbytek ustřihnu. Teď to ustřihnu, ten zbytek. Tak, teď to rozložím a budu mít čtverec. Můžete mít samozřejmě rovnou čtvercový papír, pokud ho máte, ale většinou nejsou k dispozici, takže to děláme z A4 a ustřihneme. Tak, ta strana je dlouhá 21 cm a uděláme si značky na 7 a na 14. To stejné dole. Tak, teď tam teda to ohneme podle těch značek. Jedna linie, druhá linie. Tak, takhle to teď vypadá. Teď to otočíme a ohneme to takhle. Takže z jedné strany to mám bílé, z druhé barevné. Takže já chci mít to barevné zvenku, to znamená, že vezmu tohle, k téhle hraně to takhle natáhnu a rozložím. Tak, to stejné tady, vezmu ten rožek a k téhle hraně a zase to zmáčknu. Otočím a tady to stejné. Vezmu rožek k hraně a rozplácnu, zmáčknu. To stejné tady. Takhle to teď vypadá. Tenhle ten rožek, který tam tak odstává, ten takhle zahnu. Prostě ho takhle zahnu dovnitř. Pak mi to drží. To stejné na druhé. Tak, teď to vezmu. Tuhle tu oblast a zahnu ji sem. Na druhé straně taky. Teď to takhle rozevřu a vidíte, už krásně nám tady vzniká taková malá mistička a tenhle ten střední, tu linii ještě takhle prohnu dovnitř. To stejné tady. Takhle vezmu, zmáčknu, upravím. Tak a první prvek našeho stojánku máme hotový, to stejné udělám s dalšíma 6. A můžeme pokračovat. Tak, já jsem pilně už naskládala všechny ty elementy. Mám tady 4 v jedné barvě. Teď ještě udělám 3 s jiným vzorečkem. Můžete si to dělat jednobarevné, myslím si, že to bude taky moc pěkné. Nebo třeba jeden vzorkovaný, jeden čistě barevný. Takže máme 7 prvků a jdeme skládat. Jak vidíte. Dám to takhle na střídačku.
A teď jdeme na to. Tohleto, co tam vzniklo, tak hezky zasunem tady do toho. Takhle. A zase nahoře obráceně. To se zastrčí sem. Tak. Takhle to vypadá. A teď jdeme dál. Další prvek zase zastrčíme sem. Tak, takhle uděláme všechny ty prvky. Teď máme tři a teď zase teda na střídačku. Jedny budou takhle a jedny budou vzhůru nohama. Tak a já mám teďkom už teda celý ten stojánek. Všechny prvky jsem nastrkala, naskládala do sebe. Trošičku to musíme ještě upravit, pokud to úplně neladí, protože je to samozřejmě spousta papíru. Ale myslím, že u mě to vypadá už dobře, že už tam problém není. A dívejte, jak to krásně roztáhnete. Buď toto klapnete nebo roztáhnete, takže buď to drobná kosmetika, vidíte, jak to funguje, jak harmonika. Takže spoustu takovýchhle prvků si můžete naskládat za sebe, anebo jenom třeba takhle, že si jich dáte míň, než mám já. Podle toho, co vám vyhovuje, co potřebujete, můžete to mít takhle i z druhé strany. Takže dá se s tím dělat spousta teda věcí, spousta možností, můžete si to pomalovat nebo ozdobit. Takhle to vypadá, když je to zaplněné, když si tam dáte pár, no tam jsem dodala třeba laky, nějaký krém, EOS. Takže úplně super si to můžete někde postavit, ať už do pokojičku nebo kamkoliv, můžete si to hlavně vzít sebou, což je na tom super. Prostě to sklapnete, takhle, strčíte do kabelky, do školní tašky, do batohu a prostě pak to vytáhnete na lavici nebo kamkoliv, rozložíte a máte prostě takovou pecku, i na tušky. Takže vidíte, že fakt je to takové cestovní. Vím, že někdo si tam dokonce přál, abych udělala něco na cesty v komentářích. Takže tohle klidně můžete používat na cesty velice dobře. Takže pokud máte chuť, vyzkoušejte to, je to sranda, je to hezké. Můžete si prostě udělat svoje vzory, palec nahoru, pokud se vám to líbí. Mrkněte na další videa a mějte se krásně.